Dneska nás tady čekají čtvercové matice, čili zase založíme nový projekt, použijeme opět konzolovou aplikaci .NET Core, nazveme ji čtvercové matice a máme náš klasický prázdný Hello World, no, projekt. Takže Hello World smáznem a budeme vytvářet čtvercové matice. Ty se vyznačují tím, že mají stejný počet řádků a sloupců. Čili pokud si zase nadeklarujeme nějakou pomocnou proměnou M, kterou tentokrát možná budeme používat spíš než to getLength, i když to tady funguje samozřejmě taky, a pro oba rozměry by nám to vracelo stejnou hodnotu, stejný počet řádků i stejný počet sloupců, tak to M bude prostě praktičtější, kratší pro ten zápis. Vytvořím tedy matici neboli dvourozměrné pole, čili takhle s čárkou celých čísel. Nazveme to opět A, novou instanci int a ten rozměr tedy bude m krát m, stejný počet řádků, stejný počet sloupců, takže v tuhle chvíli 5 krát 5. Tohle je tedy zase deklarace pole. Pole opět naplníme například náhodnými hodnotami, takže já si tady rovnou vytvořím ten klasický generátor static random, random rovná se new, random a klasickými dvěma for cykly projdeme tu posloupnost, takže for i od nuly teďka do rozměru té matice, takže bych mohl zase napsat a getLength 0 a poté getLength 1, ale říkali jsme si, že budeme používat to mko. Sice tím trošku riskujeme, že kdyby se změnilo v tom průběhu toho programu a nesouhlasilo s tím počtem řádku, tak nám to zahlásí chybu, ale my ho měnit nebudem. Takže takto ičko bude procházet do počtu m, což je 5, čili indexy 0 až 4. Tak, závorky tady zase můžu umazat a použijeme druhý for cyklus, tentokrát s ječkem, který bude také do m, čili do počtu sloupců, který je stejný ve čtvercové matici jako počet řádků. No a poté prvku a s indexem i je, tady se musí střídat, tady jaksi se ty indexy střídají, takže nezáleží na tom, že to má stejný počet řádků a sloupců, ale musíme je projít všechny. No a tam nastavíme random tečka next, další celé číslo a můžeme zase použít klasicky do 10, což znamená náhodné číslo od 0 do 9, jednociferné. Takže tohle je tedy naplnění pole. Toto pole poté vypíšeme, ať víme, jaké tam jsou hodnoty. Minule jsme si na to dělali takovou pomocnou metodu, která nám to usnadnila, když jsme opak potřebovali vypisovat opakovaně, což tady budeme potřebovat také mnohokrát, takže si opět napíšeme tuto metodu v rámci opakování. Takže static void, aby se viděli a nic to nevrací. Vypiš matici, jsme to nazývali. Vstupem bude opět dvourozměrné pole celých čísel a to celé projdeme. Tady bych mohl opět použít tyto dva cykly do M, ale to M bych si musel předat. Tady jaksi proměna M není známa, takže by mi to takhle potrhlo, jakože M to nezná. Buď si můžu předat, anebo tady můžu použít pro jednou tu výjimku s tím getLength, takže for i a tady tedy bude a.getLength. A tady můžeme napsat jak 0, tak 1, jelikož mají stejný počet řádků i sloupců. Nicméně bude lepší to psát univerzálně, aby to když tak fungovalo i pro tu obdélníkovou matici. Takže tady pro ičko, tady pro ječko a tady bude a getLength 1. Zde tedy provedeme výpis do konzole, konzole write pouze, aby se nám nezalomil řádek a dáme tam jako parametr 0 oddělený čárkou a můžeme to zase dát na dvě cifry, tou dvojkou a uvnitř bude tedy parametr a s indexem i je. Pokaždé, když vypíšeme celý řádek, tak to opět zalomíme. Tak to stačí napsat, aby to vypsal prázdný řádek. A pod tou maticí ještě jeden vynecháme řádek, aby se nám když tak dva výpisy za sebou nelepily na sebe. Takže vypsání pole pak proběhne tak, že zavolám vypiš matici a jmenuje se tady stejně jako v té metodě. Na konci si přidám konzole readline, aby se mi ten program hnedka nevypnul. Takhle možná zvětším, aby tam toho bylo vidět víc. Pomocí Alt Shift Enter, no a můžeme pustit. Jak to vypadá. Takže tady máme čtvercovou matici 5x5 prvků, která je plněna náhodnými čísly.
čísla jsou jednociferná a rozměr této matice je lichý, je to tedy 5, takže tady máme středový prvek, což u sudé matice třeba 6x6 nebo 4x4 by nebyl, tam by pak byly takhle 4 prvky, které by jakoby činily ten střed, takže tam se pak ty výpočty trošku liší. Je potřeba s tím počítat, že někdy tam ten středový prvek je a někdy ne. No a teďka tedy klasické algoritmy nad čtvercovou maticí. Ve čtvercové matici rozlišujeme sadu prvků, které se říká hlavní diagonála, to je tahleta, která jaksi vede z levého horní rohu do pravého dolního a vyznačuje se tím, že má oba indexy stejné, takže tady to je 0, 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4. Pak tu máme vedlejší diagonálu, to je samozřejmě ta druhá z pravého horního rohu do levého dolního, případně obráceně, záleží, jak se bude postupovat. A její indexy již nejsou stejné, liší se. Tady máme řádek indexu 0 a řádek sloupce 4. Tady je to pak 1, 3, tady by měl být stejný, takže by to mělo být 2, 2. Tady jsme na řádku 3 a sloupci 1 a tady na řádku 4 a sloupec 0. Takže jak procházet tady ty diagonály? Budeme to ukazovat na tom, že budeme nějak měnit ty prvky na té diagonále, pak už je jedno, jestli je sečteme, znásobíme, nebo z nich uděláme průměr, nebo něco takového. Takže hlavní diagonála je ta jednodušší, protože má oba indexy stejné, a já tady napíšu rovná se 0, to znamená, že na ní položíme nuly, nebo prvky ležící na této hlavní diagonále nahradíme nulovými hodnotami. Jelikož diagonála je v podstatě úsečka v rámci té matice, takže se jedná o jednorozměrný útvar a díky tomu nám na procházení těchto prvků stačí pouhý jeden cyklus. Je celkem jedno, jestli tam použijeme proměnou i nebo nějakou jinou, tak já použiju i, tu používáme standardně jako výchozí a počet prvků bude opět m, protože musíme projít prvky na v podstatě všech řádcích, na sloupcích a postupně je měnit. Čili vyznačuje se to, jak jsem již říkal, tím, že indexy prvků ležící na hlavní diagonále jsou stejné, čili obojí bude používat II a nastavíme tam tu nulu, jak jsme říkali. Po té matici opět vypíšem. Takže máme tady tu původní matici, nějaká náhodná čísla a tady jsou na hlavní diagonále samé nuly. Tak, když jsme začali s tou hlavní diagonálou, tak teď se můžeme podívat do prostoru nad ní. Takže nad hlavní diagonálou a dáme tam třeba samé jedničky, aby jsme si zase zkontrolovali, že ji procházíme správně. Nad hlavní diagonálou je nicméně prostor, který už je dvourozměrný. Tady to byla pouze úsečka, ta hlavní diagonál, ale tady už je takový trojúhelník, takže tohle, tohle, tohle a tohle. Ještě můžeme brát v potaz, jestli tam zařadíme tu hlavní diagonálu nebo jenom ty prvky nad ní. Takže to je taky důležité z toho zadání odvodit, co z toho platí. Čili prvky nad ní, jak to budeme procházet? No říkám, že to je dvourozměrný prostor, tak už potřebujeme ty cykly 2. Takže klasicky zase for cyklus pro i, tady ho můžu skopírovat, protože jdeme do m, tak to je stále stejné. A poté ten druhý cyklus pro j, ten si zase můžu skopírovat tady. Nejjednodušším řešením je nastavit tady ten cyklus, ty limity od a do, tak, aby jsme tady mohli pouze použít a s indexem i je rovná se 1 a už to nemuseli nějak dál řešit. Takže jenom změnit tady ty limity. Čili když se ještě jednou podíváme na tu matici, teďka se mi změnila jednička, už ji nevypisuju, takže jak to tady funguje? V prvním řádku projdeme v podstatě všechny sloupce, kromě toho prvního, pokud to teda nebereme s tím, takže to můžeme ještě rozlišit. V druhém řádku už bereme o jeden míň, ve třetím zase míň a tak dále, až v posledním buď žádný nebo jeden, podle toho, jak to bereme. Takže se nám bude s každým řádkem zvyšovat ten počátek, na kterém začneme, aby jsme to prošli až do konce. Čili tahle ta nula se bude posouvat s tím, podle toho, na kterém jsme řádku. Čili tady to projdeme všechny řádky a tady nebudeme procházet všechny sloupce, ale začneme vždycky od Ička. Když začnu takhle od Ička samotného, tak by mě to mělo vzít i ty prvky na hlavní diagonále, protože v nultém sloupci by to začalo od nuly, v prvním od jedničky, takže vlastně by tam zachovával ty prvky na hlavní diagonále. Já ji tady ještě vypíšu a teď si to můžeme pustit. Takže tady máme tu třetí verzi a vidíte, že jsou jedničky všude, včetně toho na hlavní diagonále, kde jsme předtím dali ty nuly. Takže takhle zpracujeme prvky, včetně hlavní diagonály. Pokud ji nechceme zpracovávat, stačí tady dát plus 1, protože se nám to o jedničku posune. Takže když to pustím teď, tak tady ty nuly zůstaly a tady jsem to vyplnil jedničkama nad tím. Čili pokud tam použiju, že j se rovná i,
Tak z toho vychází, zpracuji prvky četně, HLD, já tady budu psát zkrátky HLD jako hlavní diagonála. Takže to je nad hlavní diagonálou. Co kdybychom chtěli být pod ní? Já to tady skopíruji, protože ono, ty algoritmy jsou dost podobné. Takže to bude pod hlavní diagonálou a tam bych chtěl dát, řekněme, dvojky. Budeme postupovat postupně. Tady to vrátím do té původní podoby. To ještě zakomentuju ten výpis, ať nás to nemate. Takže pod hlavní diagonálou, jak je to tady? Tady začínáme vždycky odleva. Zase projdeme všechny řádky stejně jako tady, ale začínáme odleva, čili od nuly. Tady bude tedy nula, ale budeme zkracovat ten počet, do kolika to jde. Takže tady zase můžeme zpracovat jenom ten první prvek, tady o jeden výš a tak dále a tak dále. Čili budeme měnit tady to, tu horní hranici těch zpracovávaných sloupců a ta zase bude odvozena od i. Takže pokud to dáme takhle, jenom do i, tady zatím ten komentář ještě neplatí a zkusíme to vypsat, tak tady ta poslední verze nám zpracovala prvky pod tou hlavní diagonálou. Já jsem to ještě nepřepnul na dvojky. Takže tady máme samé jedničky. Ale vidíte, že tu diagonálu nám to nechalo být. Takže takhle je to bez té diagonály. Dám tam tedy tu dvojku. A kdybychom to pro změnu chtěli i s ní, tak to musíme vždycky o jednu rozšířit. Takže tady dáme plus jedna. A mělo by to ty dvojky teďka už dát i přes tu diagonálu. Vidíte, je to i na ní a pod ní samozřejmě. Takže já to takhle nechám bez ní, ti tam hezky máme vykreslenou těmi nulami. A je to tedy tak, že pokud to chceme včetněji, tak ta podmínka pro zakončení bude, že je menší i plus 1. Pak je to včetně té hlavní diagonály, pokud se pohybujeme pod ní tedy. Tak to byla hlavní diagonála. Teď tam máme vedlejší, tak já si tady skopíruju ten první kód. Jelikož vedlejší diagonála je opět úsečka, takže tam to bude velmi podobné. Nicméně budou se tady trošku měnit ty indexy. Tady tedy i a i, to byla hlavní, a já teďka se budu pohybovat zase po všech řádcích, když to tady nějak pustím na ukázku, takže se budu pohybovat po všech řádcích, na tom, na tom, na tom, ale ten index bude odvozen tady od konce té matice, takže tady musím začít na konci, tady se o jednu snížit, zase snížit, zase snížit, až tady skončím vlastně na indexu 0. Takže od, ne m, ale od m-1, tady je ten index 4, minus 2, 3 a tak dále, až tady skončím na nule. Takže tady budu měnit ten druhý index, jsme říkali, ale ičko tam budu používat pro odčítání. Takže začnu na m, konkrétně tedy na m minus 1, to je ten poslední prvek, a od toho budu odčítat ještě to ičko, které začíná na nule, takže v tom prvním řádku mi nic neodečte, v tom druhé 1, 2 a tak dále. A tím bych měl ty nuly vyskládat tentokrát na vedlejší diagonálu a matici zase vypsat. Tak máme tu poslední a tady vidíte na vedlejší diagonále samé nuly, takže jsme to vykreslili na ně. Tady nám to přepsalo ty jedničky, tady nám to přepsalo ty dvojky, protože to je až poslední, ale trefilo se to na tu vedlejší diagonálu. No a teďka zase nad ní a pod ní. Já si tady půjčím nějaký ten kód. Tak bude to nad vedlejší a tady tedy budeme od MK odečítat Ičko, M minus I. Tak a co se stalo, mělo to být nad vedlejší diagonálou, tak tady jsou ty trojky, ale je to včetně té diagonály, takže ta tam je opět zahrnuta. Pokud to chceme bez ní, tak musíme zase tady ještě to o jedničku zkrátit ten konec. Takže takhle, když to tady zapíšu, tak je menší jak m minus i, tak tahle varianta je včetně v d jako vedlejší diagonály a pokud to chci tedy ještě o jednu zkrátit, tak tady odečtu tuhle jedničku a máme to nad vedlejší diagonálou bez ní. Vidíte, takhle nad ní, tady zůstávají ty nuly, které jsme tam předtím dali. Tady jsme přepsali celou tu oblast. Když to máme nad ní, tak samozřejmě i pod ní. Takže pod vedlejší diagonálou dáme čtyřky. Já tady dám taky čtyřku. A když to zase vrátím do toho původního tvaru, aby mi to přepsalo všechno čtyřkami, takže se zase podíváme na tu matici, jak ty indexy upravit, čili pokud chceme pod vedlejší diagonálou, to znamená tady, tak nejprve označíme jeden prvek, pak dva, tři, čtyři a máme všechno pod ní. Takže jede to vždycky do konce, až do tého posledního sloupce, ale snižuje se nám postupně ten počátek, ze kterého to vychází. Takže tady budeme opět vycházet z toho MK, aby jsme jakoby nejdřív začali vpravo a postupně to budeme zvyšovat, takže já tady dám minus I a budu sem dávat ty čtyřky.
No a když to nechám takto, tak tady mám ty čtyřky hezky pod tím a dokonce je to bez té vedlejší diagonály. Takže to je ta varianta. Tady jsem zapomněl a tady dáme ta varianta, že je rovná se m minus i a my to budeme chtít i s ní, takže ještě tady odečteme jedničku a máme to včetně té vedlejší diagonály, takže minus 1 je s tou diagonálou včetně ní. Tady, když tu jedničku vynecháme, tak to je bez ní a zůstanou nám ty nuly, které jsme tam předtím vložili. Takže to jsou diagonály. Hlavní, vedlejší a pod ní, nad ní, nad každou z nich. Tyto dvě diagonály nám sice matici, každá z nich dělí na dva trojúhelníky nad ní a pod ní, případně takhle nad ní a pod ní, nad hlavní vedlejší, ale sami o sobě, tady je to pěkně vidět, nám vyříznou takové trojúhelníčky. Tady to je horní, tady je dolní, tady je pravý a tady je levý. Takže tyhle trojúhelníčky, a zase můžeme brát jestli v s nebo v bez, tak to jsou také dvourozměrné prostory, které můžeme zpracovávat. Takže jak se dostat k ním, jak správně indexovat je? No vždycky bude kombinace tady něčeho, co už jsme používali. Takže zkusíme například ten první, který je na snadě. Trojúhelník nahoře. Takže hranice určují hlavní diagonála a vedlejší diagonála. A tam dáme pětky, ty tady zase ještě nebyly. Takže je to dvourozměrný prostor, zase budeme procházet dvourozměrně, tak já si tady půjčím ten základní cyklus, který jsme generovali pro celou matici, ať to nemusím opravovat. Budeme tam tedy na A s indexem I je vkládat hodnotu 5, no ale tímhle bychom ji zase přepsali celou. Takže jak stanovit ty limity? Pokud jde tedy o ten trojúhelník nahoře, tak tu počáteční hodnotu, tadyhle to, co bude nastavený pro to ječko, nám určuje hlavní diagonála, takže se můžeme inspirovat tady algoritmem pro nad hlavní diagonálou, když jsme to procházeli, takže tady bylo i plus 1. Já tam rovnou dám. A tady ten pravý konec nám určuje ta vedlejší diagonála, takže se můžeme inspirovat zrážkou tadyhle tím koncem, tam, kde jaksi jsme řešili nad vedlejší diagonálou, takže nad vedlejší diagonálou bez ní, pokud ji tedy nechceme do toho zahrnout, tak to bude tady. Tak, tady se to potrhlo, protože mám ten program spuštěný, takže to tam není jaksi promítnuto, to nevadí. No a to je v podstatě vše. Tady ještě přidáme výpis. A teď jenom pozor, jak si vypisujeme pouze v horní polovině matice, takže tady nemusíme jít přes všechny řádky. Byť když to teďka pustím, tak by to mělo fungovat, jelikož ty okraje, tady vidíte pětka, pětka, pětka je to bez těch diagonál a máme to takhle hezky vykrojené, ale zbytečně jsem procházel všechny řádky, ono to skončilo tady a tady už se mi pak nic nepsalo, jelikož se v podstatě to i rovnalo je, tak tady, jak si když jsme odečetli, přičetli, tak už tady nebyl žádný prostor od do kolika by to mohlo dít, tady už vůbec ne, tady taky ne, takže se nic nevypsalo, ale zbytečně to udělalo dvakrát tolik kroků. Čili já tady můžu to M vidělit dvěma a ušetřit si ty kroky, které já sice nevidím, ale vím, že tam jsou a zdržují ten algoritmus, dělají ho méně efektivním, vidíte, pětky tam jsou. Můžeme to vyzkoušet i v té sudé matici, jak to bude vypadat. Když tady dám m se rovná třeba 6, tak by to fungovat mělo taky, protože ta polovina, jaksi celočíselně dělená, tady máme sice 4 prvky, tady 2, ale tady, jak jsem říkal, není ten středový prvek, takže tady už je jaksi takový ten střed 2x2, který je vymezen, vidíte, ta vedlejší diagonála, jak funguje, tady je hlavní, takže tady už to mít nemá a skutečně to tam ani není. Takže tohle funguje. To jsou tedy prvky trojúhelníku nahoře. Když máme hotový ten nahoře, tak ekvivalentně můžeme udělat ten dole, protože ten bude dost podobný. Takže trojúhelník dole. Hranice, to je jasný, že to určují, to už víme, to už chápeme. Budeme tam dávat čestky. Tak, co se týče těch řádků, tak tady naopak půjdeme od poloviny, takže tady můžu dát m lomeno dvěma. A zase jako je to celočíselné dělení, takže spíš mi to skočí výš. Ale vykryje mi to tady ten druhý cyklus, kde jaksi nebudou muset být vždy všechny kombinace platné, takže můžu klidně dát lomeno dvěma a tady to dám až do M, protože chceme jít až dolů. Takže my půjdeme tentokrát ne od té nejširší strany, ale od špičky toho trojúhelníku dolů. No a jak se to změní tady? Takže tady.
Tady potřebujeme to rozšiřovat, tady to potřebujeme taky rozšiřovat do strany, takže od M to budeme odvozovat tady, kde jaksi to začne na M. Můžu odečítat rovnou I, protože jsme jeli zase pod tou vedlejší diagonálou, takže pod vedlejší diagonálou jsme to měli takhle, takže tady to může takhle taky být. A Ječko, neboli ta hranice, ta bude určena, když jsme jeli pod hlavní diagonálou, takže pod hlavní diagonálou jsme tady končili prostě na I, takže jenom tady dám I, když to opravím ještě na ty požadované šestky, tak to vypadá stejně, ale máme ten trojúhelník pod těma diagonálama oběma, ten dolní. A tohle je tedy sudá matice, takže já tady zase zkusím dát lichou zpátky, ta je tady na to taková hezčí, protože má ten středový bod, a když pustím tu, mělo by to taktéž fungovat. Tady. Jelikož M lomeno dvěma, těch pět aktuálních lomeno dvěma je dvě, když to mám celočíselně, tak 0, 1, 2, on se snaží začít tady. To nevadí, protože když je to tedy dvě, tak M, to je pět, minus dvě jsou tři a I je dvě, takže to jde od tří do dvou sčítaně, takže vlastně neexistuje prvek, přes který by to mohlo jít. Tady jsme o jednu níž, takže už to jde od dvou vlastně, dokud je to menší než tři, takže tenhle jeden prvek. A pak tady ten poslední. Takže to je trojúhelník dole. To jsou ty jednodušší trojúhelníky. Teď tam máme trojúhelník vlevo a trojúhelník vpravo. Tak já se tady inspiruji. Trojúhelník, řekněme, vlevo. Tam bych dal samé sedmičky. No a jak to bude s ním? Můžeme to samozřejmě indexovat nějak pomocí I a J klasických algoritmů, ale když už jsme si to ukázali hezky takhle, jak to funguje procházením těch řádků a od toho odvozujeme ty sloupce, tak ekvivalentně to můžeme udělat i zde, když budeme procházet nejdřív sloupce a od nich odvozovat ty řádky. Tak já tady vrátím do základní podoby. Takhle. Teď ty dva cykly prohodím, takže nahoře je J cyklus, který nám bude indexovat sloupce, a tady je I, který nám bude indexovat řádky. No a my, když to takhle pustím, zatím to tedy nebude dělat to, co má, ale teďka jakoby vezmu ten první sloupec a v něm potřebuji tady zpracovat tyhle ty řádky a tady v tom dalším tyhle ty řádky. Takže zase, jako kdyby jsme se pohybovali pod nějakými těmi diagonálami a půjdeme tentokrát do poloviny počtu těch sloupců, takže to můžeme upravit. Čili tady půjdeme do poloviny sloupců, takže tady lomeno dvěma a tady ty řádky budeme procházet tak, že tady vlastně s každým dalším sloupcem budeme začínat o řádek níž, takže to odvodíme od toho ječka a nechceme-li to na té diagonále, tak přidáme plus jedničku. A tady naopak to budeme zkracovat, takže prvně by to šlo jakoby do MK, tedy minus jedna, protože to nechceme až na tu diagonálu a ještě to budeme zkracovat o ječko, který se zase s každým dalším sloupcem posune. Tady tedy umístím tu sedmičku a můžeme se podívat, jestli to vyplnilo levý trojúhelník. A ano, jsou tady sedmičky. Tady, tady, tady a tady. No a teď už jenom pravý trojúhelník. Takže trojúhelník vpravo. Tam dáme osmičky. Už nám dochází jednociferná čísla pomalu. A jak to bude tady? Tak tady zase začneme od poloviny, čili M lomeno dvěma. Jdeme až do konce, takže do MK. A teďka potřebujeme naopak ty sloupce začínat čím dál tím výš, takže se odvodíme od MK minus J, což by mělo stačit, aby jsme se nedostali na tu diagonálu. A tady budeme čím dál tím níž, takže něco, co se zvětšuje, to je to Ječko, takže když ho dáme takhle, mělo by to zase zafungovat a nejít to pod tu diagonálu přímo na ní. Takže tady máme 8, 8, 8, 8 a máme i pravý trojúhelník. Tím jsou dány veškeré rozmezí a teď už se to dá jenom kombinovat nad, pod, hlavní diagonál, vedlejší tenhle trojúhelník s tamhle tím trojúhelníkem prohodit a podobně. Takže veškeré takovéhle ty algoritmy již lze na základě těchto znalostí celkem snadno provádět. No, já jsem si tady ty náhodné čísla trošku rozhasil, tak já si tady zase to vygenerování vezmu. Případně by to šlo zase udělat jako nějaká metoda, která mi to pole vytvoří a rovnou i naplní náhodnými čísly. Takže já tady skopíruju naplnění pole zase náhodnými čísly, nechám si to tady i vypsat, ať vím, jaká tam jsou, a budeme s tím dělat nějaké další pokusy. Takže by mě zajímaly nějaké klasické úlohy tady na toto téma. Například je větší průměr členů nad hlavní diagonálou nebo pod ní. Tak to lze zpracovat hned několika způsoby. Klasicky můžeme vzít dva cykly, které už tam máme. Takže nad hlavní diagonálou, tady, a nějak to počítat.
Chceme to bez ní, takže tady nebudeme tu variantu včetně uvažovat. Takže tohle nám projde členy nad tou hlavní diagonálou. Já tady potřebuji spočítat průměr, takže si stanovím sumu nad, když bude 0 na začátku, a počet nad. Počet lze samozřejmě spočítat nebo vypočítat, nemusím ho počítat tady. Takže sum nad. Tady budeme navyšovat o plus rovná se a s indexem ij. To je ten prvek, který procházíme. No a budeme zvyšovat i ten počet, takže já tady dám takhle počet nad plus plus. Takhle se mi to spočítá. Takže to je počet a součet nad tou diagonálou. Z toho můžeme spočítat pak průměr. Tady to skopíruju a bude to suma pod. Počet pod. Když to necháme takhle, on by tedy měl být stejný. Snad v každém případě, takže tady už je to počítání téměř zbytečné, ale teď to máme stejný. A teď chceme tedy procházet pod, takže tady je potřeba to změnit. Zase můžeme použít ty hranice, když jsme hledali pod. No a pod hlavní diagonálou to tedy bylo, že jsme začali tady na nule a tady ten konec postupně se nám rozšiřoval, takže byl odvozen od ička. Takže to nám projde ty prvky, spočítá nám je to a teď tedy bychom mohli nad tím říct nějaký verdikt. Takže řekněme vypsání výsledku, když už to máme. Takže použijeme výpočet průměr nad rovná se sum nad lomeno. Teď to potřebujeme tady převést na desetinné, aby jsme měli dělení desetinné. Počet nad. Takže to je průměr nad. Teďka průměr pod. Takže dáme sum pod, počet pod, to budeme dělit zase desetině. A v případě, že, a teď musíme počítat i s tím, že se rovnají, takže průměr nad, pokud se rovná průměru pod, tak jsou stejné a můžeme to vypsat. Třeba takto, pomocí těch parametrů ve stringu. Tam můžeme ještě vypsat průměr pod, jakože jsou opravdu stejný. Tak to trošku pošoupnu a tam snad vejde. Poté budeme řešit druhou variantu, že je větší jeden z nich, tak třeba nad pod, takže já to tady skopíruju. Jestliže průměr nad bude větší než průměr pod, tak můžeme napsat, že průměr hodnot nad hlavní diagonálou je ne stejný, ale větší než průměr hodnot pod. A pak ještě bude ta poslední varianta, že je jaksi menší, takže nad ní, takže je menší než průměr nad pod. Tak, takhle to máme všechno vypsané a můžeme se podívat. Takže průměr hodnot nad hlavní diagonálou 3 je větší než průměr hodnot pod hlavní diagonálou 2,1. To by souhlasilo. Přepočítávat se mi to nechce, ale mělo by to snad být. Tohle je varianta, tedy když jsme prošli ty dvě oblasti najednou. Takže taková první varianta, můžeme si ukázat ještě druhou, jak to projít v rámci jednoho cyklu celé. V1 jako varianta 1, dva dvojcykly, takže v podstatě 4 cykly, když to tak vezmeme. Pak tady uděláme variantu 2, kdy to bude jeden cyklus, projde celou matici. Takže projdeme celou matici, jak to bude vypadat. No, počím si tady tohleto. Žím to sem, projdu tedy celou matici, takže tady to bude, dokud je to menší m, taky budu ji procházet celou. A tady budu jenom testovat, jestli jsem nad ní nebo pod ní. Čili if j je větší než i, tak jsem nad tou maticí a budu zvyšovat tu sumu nad. Já se tady ukopíruju sumu i počet. A nebo jsem pod ní, ale pozor, to musím otestovat, takže tady nebude jenom else, protože bych mohl být ještě taky na ní. Takhle ten else if. A tady je podmínka naopak, že j je menší než i, takže jsem pod hlavní diagonálou. A pak budu měnit tu sumu pod a počet pod. A když to teďka pustím, tak mi to vlastně zpracuje obojí, ale vypíše mi to výsledek toho posledního, což by mělo jaksi souhlasit s tím prvním. Ale bude to po každý jiný, protože tam jsou náhodné čísla. Takže průměr hodnot nad tady je menší než průměr hodnot pod 6,3. Takže asi to bude dobře, můžete si to ověřit třeba v Excelu. Takže to je nějaký procházení, nějaká taková praktičtější úloha s tou hlavní diagonálou, případně s vedlejší by to bylo velmi podobné.
A teď řekněme něco s těmi trojúhelníčky, že bychom chtěli třeba prohodit. Prohození hodnot členů trojúhelníku nahoře a dole. Takže ten horní prohodíme s tím dolním. Takže jak udělat tohleto? No projdeme si jeden z nich, si ten horní bude logičtější a na ten dolní to budeme mapovat. Takže já si tady půjčím trojúhelník nahoře, kde jsme procházeli. Takhle. A budeme prohazovat, což jsou jaksi tři operace, že jo? Něco odložíme do péčka, no to je pomocné proměnné, nemusí to být vždycky péčko. Takže odložíme si do péčka třeba tu hodnotu z toho trojúhelníku dole. Takže A s nějakým indexem, který musíme odvodit z toho J. A pak samozřejmě na ten samý index budeme dávat A s indexem IJ, to už je ten horní, ten máme klasicky tady procházený tímhletím. A sem pak vložíme to péčko. Takže takhle. Teď jde o to, jaký tady bude ten index. Co se týče Ička, z té spodní hranice, když jsme na prvním řádku v rámci tady toho procházení, takže I je 0, tak my potřebujeme být zároveň na posledním řádku, aby jsme mapovali ten trojúhelník dole. Takže od Mka budeme odečítat Ičko, ale to je málo, protože to je v prvním kroku 0, takže bychom jaksi byli za hranicí na té 5C a ono to má index 4 maximální, takže ještě jedničku musíme odečíst. No a co se týče sloupců, tak ty jsou stejné, takže tady můžu použít je. No a jak mám jednou tady to vymyšlené, tak to samé použiju samozřejmě tady. Takže tady dám takhle a tam se mi to namapuje. A tady se přidaly ty mezery, když takhle hodím, tak se mi tam přidají taky. Takže takhle by to mělo prohodit horní a dolní trojúhelníček. Tak já to tady vypíšu, tady se mi to vypsalo, tak já to vypíšu před a po. Tady před a tady po. Takhle, pustím to. No a teď se na to můžeme podívat. Takže co vidíme, tady byl ten horní trojúhelníček 6,08 a teď je to dole 6,08, tady byla 1 a teď je ta 1 tady. Tady bylo 4,97 a teď je tady 4,97 a tady bylo 3 a to je teď tady. Takže se mi prohodil horní a spodní trojúhelník. No a kdybychom chtěli prohodit levý a pravý trojúhelníček, tak to bude velmi podobné, až ekvivalentní, čili prohození hodnot členů trojúhelníku levo a vpravo. Tak, tady tu matici předtím asi vypisovat nemusím, protože ona bude hned tady. Skopíruju si to. No a jak to bude tedy tady? Takže můžeme si zase tady inspirovat to procházení tím levým trojúhelníkem, takže trojúhelník vlevo. A budeme ho mapovat na ten trojúhelník vpravo. Takže jenom se nám to tady změní zde. Takže tady a pak samozřejmě tady. Jináč to zůstává stejné. Takže tentokrát řádky budou tím, co nebudeme měnit. Takže Ičko v rámci řádku se budou prohazovat ty prvky těch trojúhelníků. A tady tedy budeme měnit ten sloupec. Úplně stejným způsobem jako předtím. Takže se zase odpíchneme od M. Od toho odečtem je. A ještě jedničku, aby to nešlo úplně za okraj. Skopíruju, ale nedáme to sem, ale tady zase bude I, čárka, tadyhle to, co jsme teď vymysleli. Tak, pustíme. No a tady tedy bylo 5,1,4, to tady už není, tady je 5,1,4, tady se mi to prohodilo. Tady ta sedmička se mi prohodila sem a to, co bylo tady, 0,7,2 je tady a trojka se mi prohodila sem. Takže se mi prohodil levý a pravý trojúhelník. No a teďka poslední takovou závěrečnou oblíbenou úlohu. Co kdybychom tu matici chtěli otočit o 90 stupňů, ne ji obrátit úplně, to by bylo jednodušší, jen by se přepsala pospátku, ale otočit ji o 90 stupňů. Za tímto účelem si tam vygeneruju řadu čísel ne náhodnou, ale souvislou. Od jedné pořádcí řekněme dál, takže naplnění pole řadou čísel. Takže když chceme řadu čísel, tak do A s indexem I je, budu vkládat hodnoty, chci-li to tedy pořádcích, tak tam bude je, aby se mi to s každým sloupcem si zvyšovalo a na každém řádku se to zvýší o celý počet těch sloupců, takže I krát M a ještě plus 1, aby to šlo od jedničky, nikoli od nuly. Budou tam i dvouciferná čísla, 25 by to mělo dít, což tím tady počítá ten výpis a ten výpis ještě samozřejmě zavoláme. Pustím. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a tak dále až 25. To je tedy
to, co budeme chtít otočit. A teď tedy to samotné otočení. Otočení matice o 90 stupňů. Ještě si musíme říct, v jakém směru. Tak ve směru hodinových ručiček. To znamená doprava. Tak vezmeme. Takže jak řešit tohleto? Tak budeme procházet jeden z těch trojúhelníčků. Řekněme tadyhle, ten včetně té hlavní diagonály. Můžeme až sem, nebo to je jedno, tenhle prvek se neposune, ten tam zůstane jako jediný. A v podstatě projdeme tohle, bez té druhé diagonály, tohle a tedy tohle. No a to celé prohodíme. Tenhle prvek dáme sem, tenhle prvek dáme sem, tenhle sem a tak dále. No ale tady to nesmíme taky zahodit, to zase musíme posunout sem. Takže vlastně vezmeme tadyhle tu pětku a tu dáme sem. Tuhle tu 25 taky nesmíme přijít, takže tu dáme sem. A tuhle 21 dáme zase sem. Takže takovej cyklický posun 4 prvků, takže vlastně to bude v 5 krocích, protože tam budeme tu pomocnou proměnou. A budeme správně indexovat ten jeden trojúhelníček a mapovat to na ty další 3. Tak, to je zajímavý. Čili projdeme v podstatě ten horní trojúhelníček, což znamená včetně té diagonály hlavní, ale bez té vedlejší. Takže tady by se zase dali nahoře dohledat ty už zmíněné algoritmy. Začínáme tedy na 0 a půjdeme do m lomeno 2, když chceme procházet ten horní. Budeme procházet ten horní a mapovat ty ostatní. A když teda jdeme po diagonále, takže tady se začne od i a tady je m minus i. A jelikož nechceme tu vedlejší diagonálu, tak minus 1. Takže to je to základní, co budeme procházet. Teď si tedy odložíme do pomocné proměnné to a s indexem i je třeba, abychom o to nepřišli. No a to, jelikož to máme teď jediný odložený, můžeme nahradit a teďka čím. Takže tím trojúhelníčkem vlevo z něj budeme vycházet. Tam zase pro změnu bereme prvky z vedlejší diagonály, ale nebereme z té hlavní. Takže to bude a s indexem. A teďka půjdeme jakoby od toho posledního řádku a v tom sloupečku, akorát, že od té hodnoty obráceně, takže m minus je minus 1 a sloupec nám bude určovat řádek, protože je to otočené o těch 90 stupňů. Tím máme tuhle tu hodnotu zachráněnou a můžeme ji nahradit další hodnotou, která opět bude a s indexem něco a to bude ten spodní trojúhelníček, takže spodní mapovaný od zdola. Ten jsme procházeli jako m minus i minus 1, protože tady to je zase od nuly, takže ten index, aby jsme se dostali na ten poslední řádek. A poté ten posun obrácený z vlastně prava doleva, tak M začneme úplně vpravo. Budeme to snižovat o to, v jakém jsme sloupci, protože procházíme ten horní jakoby na začátku, takže odečítáme Ječko a odečteme ještě jedničku zase. Teď máme zachráněný tenhle ten. Tohle to vrátím, ať tam nejsou ty mezery. Tady možná taky umažu. No a poslední, co potřebujeme naadresovat takhle složitě, je a s indexem a teď je to ten pravý trojúhelníček, co procházíme. Takže podle toho, v jakém jsme sloupci, tak tady nám to bude určovat řádek, stejně jako tady nám ten řádek určoval vlastně sloupec. A zase půjdeme od konce, od toho spoda, minus i, minus 1. Takhle to tam dáme a teďka tady do té poslední, do toho pravého vložíme tu odloženou hodnotu p. Tak. Takhle vypíšem matici a uvidíme. Takže co se stalo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a tak dále. Máme to otočené o 90 stupňů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 20, 21 až 25. Takže takhle se nám otočila ta matice o 90 stupňů. V podstatě jako když provedete rotaci obrázku, kde ta čísla vlastně jsou pixely nebo obráceně. Takže to by bylo pro dnešek vše a pokračování zase příště. Nějaké praktické využití těch matic nás taky čeká konečně.